To už se zpívala, to bylo doma. A i když ona si jako počítala, ale oni byli, jsou malý kuřata teďka. Víte, to bude kruser asi. No, tak mi jde jenom stovku aspoň. Ne. Tak mi jen stovku, ježišmarja. Ne, nemám paměti stovku. Nebo no, počkejte, ještě se dám. Počkejte, já se dám ještě pája. Jako to vyhanuji. Nemá pája drobnou stovku? Podívej se, nevím. Jako to vyhanujem. Páj volouky, ne? No. Páj ho zaslouží. Od prsto. Od všechny svaty. Za všechny svaty, no. No, ty vždycky snad budou po neděli, doufám, že... No, teď my tam ještě máme, to no. Říkám, že už se to takhle do zásoby. No, Lidia taky povedla, mi to chtěla na Velikonoce, tak taky to nevadilo, tak jsme jí to dali a ona pánu, tak když vám to nebude vadit, tak budu ráda, tak já budu sama počítat to. No. Ale to je to, že jsou malý kuřata, no, že nejsou tak těžký a ty prsa nejsou tak těžký, že ona má jistě určitý množství a no, to nedala, no, že byly ty malý. Taky ti rozkvítá, taky mě už taky. No, je, ale je to nádherné, no. Já jsem vám to říkala taky, protože já si to tam porovnám a hodím si to do mrežáka. Já jsem vám to chtěla zavákovat, ale pak říkám, nebudu, oni si tady, kolik budou chtět těch prsíč, nebo těch no, sehnout, no. Co budeš já, dělat. Já stejně vždycky hodím asi 4, protože mi si to dáme na no, já jsem si taky nechala, 5 jich tam mám taky. A chcete do většího nebo do toho takového? Já tady mám jeho trošku větší takový. Teďka jela Jana na kole z práce. Mm-hmm. Na kole jela? Mm-hmm. On říká, že příští týden, že asi bude potřebovat auto jako ona. Teďka jela na kole. Tak ona pokud je pěkně, tak když pěkně. Jste zmrzlá. Víte, no, ale já to nemůžu vidět. Tak pojďte si sem, pojďte. Já jsem si to vzala taky, Tyler. Tak. Pojďte si dát zatím větrník si zkousnout. No, pánu, podívej. No, podívej. Jeden z těch bude hotový a oni to spraví asi jen dva stehy. No, tak no, já si myslím, že... Je, lásko, podáš mě nůžky? No, nějaký na nechci, nebo ne, ty tak zpět. No, normálně, no. Proč jsem byl blbý, když viděl jsem tu gramatiku a češtinu a ty vůbec na prdeli. Já jsem včera teda koukala na tu v televizi, na tu... No já jsem koukal taky na tu páteř, ty bohan, kolbou kolbou. A vem si to, že ty jako říct, hele, Boboďák má tadyhle skoro 100 000 měsíčně, takhle má 340 ty bohan, a to je. Takovýhle doktor. To jsem říkal, no, přesně, to jsem říkal, ty bohan, to jsem. Na suholku, teda to byl mazec. To je masakr. Já jsem to neviděla celý, protože jsem u toho začínala. Já jsem u toho byla to. Ale to teda jsem říkala zrovna, takový doktoři mají platit, jo? No. Kdybych vůbec nezavěděl, jak by jim dali ani 80 tisíc. No. To jo. Ale stejně každý tohleto nemůže dělat. No nemůže, prostě, no. Já bych nemohla prostě takhle ani říznout, jo? No, ty na to neměla povahu. Tak. Chceš to zavázat, to já už bych pořídila zavázat, ale... Jo? To se nepícháš. To já už pořídím ti zavázat, ale jak se pícháš, to ne. No tak jo. To já ti to pořídím. Chci udělat minimálně dva uze, pořádně to stáhni, ne pořádně ti řeknu, no takhle by to bylo stáhnout, aspoň, no. Protože já to zkusím takhle podržet tím, tečkej, takhle. Já tohle už pořídím, ale... Tak, no a jaká uze udělat. Jenom ten jeden je v kuse, že jo, ten jeden, jedna ta kanička. Aha. Ne, počkej, musíš to právě, že jo, kvůli tomu, že to tam je to, že tam mám, abych mohl šít dál. Jo, tak počkej, tak to já nevím, jo. Myslíš, že mám ten jeden konec, že jo? Jo, už ti rozumím, počkej, takhle. A stáňu, jako by mě to palci to zatláčeš, to protáhneš? No, to mě protáhá tak. No, a palci, ještě víc, aby se tam, ne. Tak, ne. Platný? Jsi to udělal blbě. Platný? Nevím to. No. A natáhni to jakoby palci přes tu špičku, že jo, by to. Tak, a teďka to stáni. Ne, ještě, tak. Dobrý, tak. Dobrý. No, dobrý, paráda. Tohle ruka. No, krásně to stáhlo, nádherná práce. Ten nahonek mám jenom jednu ruku, že jo? Ten uzel druhý udělal, pak už to je v pohodě. Ten druhý se nepovoloval, že jo? Tak, uvidím dva, možná tři tam dám, uvidíme. No, není to tak hrozný, vypadalo to... Není to tak hluboký, no, ještě, ale... Nebo já to takhle zauzlo, ať se to tady zatím moře, ať se tady se moře, tak krásná práce, děkuji. Jdeme na další stech. To jsi měl nějak zalepený aspoň v práci, pak nevím. No, zavázaný izolačkou, kubercovkou. To jsem potřeba hodinu ještě dělat, že jo? No,
Takže paráda. Jdeme na to. Tak já jsem už přesadila tu popinálku, já jsem Bohunko dala, tak máš ten květináč teda. A tam jsem ti ten žlutý dala, to jsem měla jim večer. Ne, to mám, to mám. Dobrý, dobrý, držím, můžeš vázat. Tak, takhle? No, stahuj, tam měl svět po té špice, stahuj. No, to je tam pěkný, krásný, děkuji. No, tam už si nedáš. No, tam nebudu žádné, že? Tak už nemám nic, co jsem to sdělal, že? Tam je to, to se ti tam zatáhne. Tak, co je to? Jsem to sdělal, že aspoň, když jsem to teda načnul, tu druhou, je poprděli. No, je to Verešťák má po prémie míň. No. Takhle, a šetříš takhle pojišťovnu. Škodováckou, no, kdyby jo. Ti měli líbat ruce. No, víš, kolik by to stálo? Půjde ošetření, pak tahání stehu. No. A výjezdte bez fabriky. Víš, co by to stálo pojišťovnu? Někdo by za tebe musel pracovat v práci rodinu. No, Renek tam byl za mě. Dokávat jsem si, než jsem si to o to. Sochora. A Mečíka o to. Očistil. No jo, ty pájo, jeden. Krásných šest stehů. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest. Víš to, já jsem nakonec říkal, že tam dám jenom to. Jenom dva. Já jsem to vzal pěkný kousek po kousku, aby to drželo a... No je to. Tak ono to je lepší, že jo? No vidíš to. Do pěti jsou na poště. Ne? To bych ještě mu poříbili na poštu. Já tam, do pětí nejde, on to běžel totiž, že? On myslel celý, on tam běžel, já říkám, ale nebo ať to dali o poštu. No ale zkusil to, takže běžel zbytečně. Já jsem tady tedy musela... Já jsem právě jela bílej, říkal Majka, on mi říkal, že Majka poštu. No. Říkala, pojedu bílej za dvě pošty doma. Jo, ty tam máš teprve jít? On tam běžel, on tam šel na prázdno. On to tam ještě neměl. No, okej. Okay. A tam ještě jdeš? Uvidím, no, nebo zítra. Nebo zítra.